Ahoj všichni, já vás vítám u další série videí, protože letíme na Maledivy. Letíme z Vídně, protože je to mnohem levnější. Do Vídně jsme jeli regiojetem až na letiště za 5 kilo. Je teda pěkná zima, nám teda ne, ale letadlům vytrvale sněží a letadla se musí odmrazovat a chemicky ošetřit proti námraze. Naše letadlo už je odmražený, nebo odmrazený. To jsem vám natočil jako reel, když tak koukněte. Máme 2,5 hodiny zpoždění, ale co se dá dělat, je prosinec a počasí neovlivníš. Lepší mít zpoždění, než pak spadnout. Ježiš Kriste, to se neříká v letadle. Takže letíme společností Wizz Air z Vídně do Abu Dhabi. Tam přespíme a ráno pojedeme autobusem do Dubaje, kde máme v plánu vyhlídku z nejvyšší budovy světa ve 124. patře. A já pak chci zkusit X-Line ze 42. patra. Určitě natočíme nějaký videa a pak pojedeme zase na letiště Abu Dhabi a poletíme na Maledivy. Tam budeme několik dní a zase pojedeme přes Abu Dhabi, kde strávíme 2 noci v 17-patrové budově v centru s bazénem v 17. patře a snídaní v 16. patře. A pak opět poletíme do Vídně a zase vlakem do Prahy a domů. A to nejdůležitější, letenka z Vídně přes Abu Dhabi na Maledivy a zpět stála 6000 korun. To už jsem vám ukazoval v některém z minulých videí. Takže jsme to konečně využili a letíme. Takže nás čeká spoustu hezkých záběrů, tak dejte odběr, ať vám nic neuteče. Like by taky potěšil a v komentáři se klidně ptejte na cokoliv, případně co chcete natočit, co bychom měli naštívit a jdeme na start. Tak zatím, čau.